vyřazen. První semifinálová dvojice byla tedy jasná, Igor Čin s Otto Merlinem, no a šli jsme do třetího čtvrtfinále, ve kterém proti sobě nastoupili v červených trenkách a červených rukavicích Vladimír Moravčík ze slovenského Fire Gymu pod vedením trenéra Martina Beláka. A Maciek Skupiński. Je zajímavé, že Moravčík je amatérským mistrem Polska, zatímco Maciek Skupiński udává, že je mistrem světa nejváženější amatérské asociace IFMI, jenže už neudává, že je mistrem světa té B kategorie, tedy není to, řekněme, právoplatný titul, to by měl rozhodně Maciek Skupiński dodávat. Navíc Skupiński hned takto v úvodu chytil v provazech poměrně nepříjemné koleno, byl hodně otřesen. Ringový rozhodčí ale pustil dál, Skupiński to ještě zkusil, nicméně o 10 cm větší Vladimír Moravčík měl skutečně výborný nástup do zápasu, jeho bilance je úctyhodná, 15 zápasů, 13 vítězství, pouze dvě porážky. A Moravčík, vědom si své převahy a vědom si možnosti ukončit zápas, hned v prvním kole neustále šlapal do svého soupeře, ten se snažil situaci sklidnit v klinči, ale moc mu to nešlo, znovu tam inkasoval, navíc se po něm docela Moravčík prošel na zemi a blíží se rozhodující moment tohoto utkání. Moravčík si neustále nabíjel do loktů, teď dobrý týp, boxerské údery, které nebyly nijak moc povedené, slušné koleno. Ještě jedno, Skupiński trošku spustil ruce a loket z pravé ruky, který jednoznačně rozhodl to utkání. Ringový rozhodčí ani nemusel příliš počítat, bylo hned jasné, že Maciek Skupiński se už nepostaví na nohy. Tady nejprve to koleno, které Skupiński dokázal lehouce zblokovat, ale také dost tvrdě prošlo, byl z toho hodně otřesený. No a sledujte pravý loket Moravčíkovy ruky, Skupinskému spadnou obě ruce, nechá tam díru přesně tak na ten úder a inkasoval opravdu nepříjemné KO. Pro Skupinského to byla třetí porážka v kariéře, zatím asi ta nejtvrdší.